Nebyla porušena podle vás žádná vládní nařízení, protože vy jste před pár dny, týdny kritizoval demonstrace, protože se tam nedodržovaly rozestupy a všechny vládní nařízení? Tak pokud vím, tak i ten bulvár, který mě vyfotografoval, když jdu do hotelu, tak mě vyfotografoval, že mám roušku, takže jsem neporušoval vůbec nic. Hmm. Uh, Andrej Babiš, teď cituji, to označil za nepřípustné papalářství a že se to musí uh, vyřešit, že musíte nést následky. Tak jste vy třeba připraven platit pokutu nebo nést nějaké následky za to? Tak já jsem vám řekl, uh, že jsem tam byl pracovně, že jsem na žádném mejdanu nebyl. Ten žádný mejdan se ani nekonal, pokud já vím. Přespal jsem tam do druhého dne, protože už bych to do 21 hodin do Prahy nestihl. No, a ráno jsem odjel, takže nevím, jaké je na tomhle tom Možná, že mě to Andrej Bobiš vysvětlí. Myslím si, že v téhle zemi ještě nejsme, nejsme v té situaci, že bych já musel něco dokazovat. Musí, musí dokazovat něco o ní mě, že mají fotografie, na žádné fotografii, na nějaké oslavě. Já, já teda um, nejsem.